Den, vítejte na webináři aplikace najdipozemek.cz. Tak, já se jenom podívám, kolik nás tady je. Jo, super. Jsme tady teda všichni. Ne, někdo chybí, ale tak asi začneme a uvidíme, když tak se ještě dál někdo připojí. Tak, rád bych vám teda představil naši aplikaci. Zde je nějaká webová stránka, která to tak nějak jako osvětluje, o co vůbec jde. A vás asi zajímá něco jiného, a to přímo ta aplikace a ukázka její funkcionality přímo v terénu. Tak, tohle je tedy Česká republika a naším úkolem bude třeba vyhledat stavební pozemek kolem Olomouce. Jo? Já jsem původně kousek od Olomouce, takže můžeme se podívat zde. Tak, například tady, co je tohle za obec? Velký Týnec. Tak, pojďme na to. Velký Týnec. První, co uděláme, když vejdeme do mapové aplikace, najdeme si tu lokalitu, která nás zajímá, zapneme si teda územní plány. Jo? Takže zapínám územní plán Olomouckého kraje. A v tuhle chvíli vidím ten podklad, který je nad tou ortofotomapou a krásně nám ukazuje pozemky, které jsou stavební, buď nebo stavební budou, to znamená, jsou v rozvojových plochách zastavění. Tak, pojďme se podívat konkrétně. Zde tedy vidíme tady ty šrafované plochy. To jsou plochy, které jsou ve výhledu zastavěnými. A ty červené plochy jsou plochy, které jsou stavební již v tuto chvíli. Pro člověka, který ty územní plány moc nezná, tady tohle může být trošku těžké dohledat. Nicméně v základu řeknu, když je tam plná plocha, jsou to stabilizovaná území, šrafované plochy, buď jsou to plochy změn, anebo plochy návrhové. Jo, tady vidíme, že teda zrovna tady tyhle místa jsou místa změn, nikoliv návrhové, protože tady už vidíme nějaké stavby. Kdybychom se chtěli podívat, co vlastně to znamená ta značka BI. Tak, klikneme tady do nápovědy a po nalezení té naší zkratky BI vidíme, že se jedná o bydlení individuální, to znamená, tady tyhle červené plochy jsou v tuto chvíli k zastavení. Hned první teda, co mě napadá, když se dívám na tady tuhle oblast, je to, že tady vede komunikace, na kterou se můžeme podívat. Je to teda nějaká zpevněná komunikace, která asi je v nějakém návrhu. Tady vidíme, že již tady někdo staví. To je moje cool auto. Dobře, to přeskočím. Tak a vidíme, že všechny tady tyhle pozemky zahrad jsou možné k zástavbě. Takže, co by mě teda defaultně zajímalo, tak jsou ty změnové oblasti, a to znamená třeba tady tenhle pozemek. Tak, načtu si vlastníka. Tak, teď dělám Ctrl+A, Ctrl+C a Ctrl+V a parcelu si uložím. To samé udělám s těmi ostatními pozemky, které jsou dle mého názoru zajímavé. Tak vypnu si tu panorámu, ať tady vidíme lépe. A za mě jsou tedy i velice zajímavé tady tyhle zahrady, jelikož k nějakému domku tady v obci asi nepotřebujeme tak velkou zahradu, a když nám někdo jako nabídne odkup za nějakou zajímavou cenu, tak by to mohlo být pro toho vlastníka zajímavé. Tak, pojďme si uložit i tady tyhle parcely.
Takže v tuhle chvíli jsem si uložil nějaké 4 parcely, jenom tak, abych to nezdržoval. Asi bych tady mohl strávit více času. Jen ze zvědavosti bych se teda podíval. Velký Týnec. Podíváme se teda na S-Reality, kolik se prodává stavebních pozemků ve Velkém Týnci. Můj odhad budou, nevím, malé jednotky. Velký Týnec. Tak ještě jednou. Velký Týnec, obec Česko. Tak. Jo, tak je to tady tahle část. Je nám líto, bohužel v této lokalitě nejsou žádné stavební pozemky na prodej. No nejsou, ale my tady vidíme konkrétně, že těch stavebních pozemků je tady hodně, ale nejsou v tuhle chvíli obchodovány, takže a v tom je krása té aplikace podle mě, že dokážete skontaktovat majitele, který třeba může o tom uvažovat, ale ještě o tom prodeji uvažovat, ale ještě k tomu nedospěl nějak finálně. A vy můžete skontaktovat, můžete si vytvořit nějakou vazbu, můžete se stát tím člověkem, kdo v tu chvíli, když bude chtít ten pozemek prodat, tak buď vám ho nabídne, a nebo vám nabídne to jeho zprostředkování. Ještě tady tyhle jsou určitě zajímavý pro mě, takže to ještě uložím, to mi asi nedá. Tak. Co nás napadá teda k téhle lokalitě? Vidíme teda územní plán, to je ta první vrstva, ta zásadní. Když si ji vypneme, a můžeme se podívat na tu panorámu, kterou jsem vám ukazoval, a to tak, že klikneme pravým tlačítkem myši na tu komunikaci a můžeme se podívat, jak to přímo na místě vypadá. Tak dále zde máme funkcionalitu aktivních záplavových území. Tak podíváme se, Velký Týnec vypadá, že v žádném záplavovém území není. Ta Morava jde těmito místy. A tady, co nám zobrazuje, tady ta šrafovaná oblast. Já vám to ukážu někde, kde to nějaký význam má. Tak třeba tady. Tak vidíme, že ta šrafovaná oblast je oblast Q100, to znamená 100letá voda. A v tu chvíli bychom měli při nějaké výstavbě problém buď s pojištěním, nemohli bychom to kupovat na hypotéku a je to prostě komplikace, nebo bychom museli konstrukčně ten objekt řešit na nějakých patkách, vyvýšený, a prostě je to informace, kterou rozhodně chceme vědět, že se může toho pozemku týkat. Takže Velký Týnec, tam nemusíme mít strach. Hranice parcel barevně. Tohle je docela zajímavá funkcionalita. A abych to vysvětlil, katastr zobrazuje ty svoje mapové podklady v nějakých čarách. Ty čáry, abych to definoval, jsou nějakým grafickým znázorněním, ale právně nemusí odpovídat. Jsou totiž dva typy těch hranic parcel, a to ta zelená, ta nám říká, super, je to zaměřeno na místě, je to odsouhlaseno vlastníky a nějaká maximální polová chyba je 39 cm, což je zanedbatelný, ale není tam problém. Ale u těch červených, což vidíme, že jsou třeba například tyhle zahrady u těch domků, tak tam jsou ty červené, kde mezní polohová chyba může být až 2,83 metrů, což už může mít nějaký jako význam. Jestli máte tuhle hranici tady, anebo ji máte o 2 metry tady a už v tu chvíli ta uliční šíře nám neposkytuje tu potřebnou výstavbu.
Takže když je tam ta červená hranice, musíme to mít na paměti, musíme to vědět a v tu chvíli před koupí nebo před zprostředkováním si pozveme vlastníky sousedních objektů a za účasti geodeta se podepíše protokol o zpřesnění hranic, kde oni řeknou, hele, tahle hranice je opravdu takhle, zapíše se to, ona zezelená a v tu chvíli, když budeme chtít stavět nebo budeme prodávat, víme, že v tom řízení se nám nestane to, že ten soused bude moct napadnout tu hranici a v nejhorším případě se až odvolávat k soudu. Jo? Takže tohle je velice důležitá funkcionalita té mapy. Tohle si zkuste zapamatovat, že jsou teda ty dvě přesnosti. Tak, pak zde máme možnost podívat se na černé stavby, jestli nejsou na parcele nebo parcela neodpovídá její stav s katastrem. A tady vidíme, že tahle obec asi s tím problém jako nemá, ale když se podíváme do Olomouce, tak tady už vidíme, že jsou zde pozemky, které neodpovídají svým buď právním nebo technickým stavem faktickým tomu, co je na tom katastru. To znamená, že tam jsou buď nějaké černé stavby zapsané, nebo něco takového. Tady asi mě nic napadá, co to může být. Tady asi je to úplně zřejmé, že třeba ta plocha není skolaudovaná jako parkoviště. Tady ten věc nemusí být skolaudovaný. Je to zase nějaká věc, co nám může komplikovat ten nákup nebo následnou výstavbu. Tak to jsou ty černé stavby. Dále tedy v aplikaci najdipozemek.cz vám zprostředkováváme údaje o tom, že ty pozemky byly v nějakém roce prodány. To znamená, zapneme se rok 2025. Víme tady že tenhle pozemek, který zelenal, byl v tom roce prodán. Jo, takhle to můžeme udělat až do roku třeba 2020 a můžeme se podívat, jaké lokality jsou pro investory zajímavé a co kupujou. Například tady nějaká nová výstavba se asi bude stavět, takže tady už někdo operuje. A takhle jednoduše graficky se můžeme podívat na ty poskytnuté cenové údaje. Nechceme suplovat kadastr, protože kdybychom přeprodávali tady tyhle data, tak k nim musíme přidat DPH a zbytečně to zdražujeme, takže potom to finální, kdyby jsme třeba věděli, že tenhle pozemek je prodán v roce 2024 a zajímala by nás cena, tak tohle můžeme jednoduše po přihlášení do katastru nemovitostí získat. Jo? Ta aplikace Najdi pozemek je spíše pro zprostředkování té obchodní příležitosti a spíše pro ten celkový náhled na tu lokalitu. Tak, to jsou ty cenové údaje. Dále jsou tady věcná břemena, to znamená, můžeme si zakliknout věcná břemena na pozemcích a podívat se, jestli na těch našich zájmových pozemcích nejsou nějaké věcná břemena vedení. Například tady už vidím, že v tady tom rohu je nějaké věcné břemeno vedení asi nějaké sítě, to znamená, že ten pozemek budu kupovat s tady tímhle. Jo? Takže nějaká následná výstavba musí být odskočena asi, nebo musíme s touhle informací pracovat a tuhle informaci vědět. Tak tohle odklikám a pojďme teda dál. Tohle je to prvotní, co bych udělal, kdyby mě zajímaly nějaké stavební pozemky v této lokalitě. Chtěl bych koupit či nějaké pozemky nabrat a potom zprostředkovaně prodat tomu vlastníkovi. Co s tím? Máme je tady teda uloženy v tomhle košíku. Můžeme se na něj přímo podívat.
Jo, jsou to ty pozemky, které jsme si uložili a jednoduše na jedno kliknutí můžeme vygenerovat dopisy těm majitelům a následně je odeslat. To znamená, teď se generují dopisy podle šablony, kterou si můžete upravit a ten výstup vypadá takhle. Jo, je tady ten majitel, oslovení toho majitele, které je automatizované a tady je nějaký text, který do té šablony si můžete upravit a říká, hele, máme o ten pozemek zájem, nezvažoval byste jeho prodej? A na tady tohle jedno kliknutí můžete těm majitelům odeslat dopis. Tak, tohle je testovací verze, takže já tady zadám testovací kreditní kartu. A takhle jednoduše jsou ti majitelé oslovení a můžete čekat na nějakou zpětnou vazbu od nich, když jste zadali své kontaktní údaje, kam by se vám mohli ozvat. Podíváme se na odeslané dopisy. Tak jsme tady v tom velkém týnci. Tady vidíme, co jsme odeslali, kdy jsme odeslali. Můžeme si měnit ten stav té zakázky z odeslaného dopisu na například aktivní dopis, teda na aktivní zakázku. A když se podíváme do té mapy, tak ty aktivní zakázky se nám vybarví zeleně a můžeme se tady se na ně dívat. A máme to všechno přehledně v této mapové aplikaci. Tak, co bych vám ještě ukázal, tak je možná ta funkcionalita v nápovědě, když třeba hledáme parcelu číslo 1253 ve Velkém Týnci. Jo? Vůbec nevíme, kde je. Tak napíšeme Velký Týnec. Tak, Olomoucký kraj, 1253 a dáme hledat. Tak a tady takhle jednoduše si můžeme najít tu parcelu 1253 jenom pomocí tady tohodle nástroje. Jo, to je další teda zjednodušení. Tak, můžeme se podívat na ty šablony ještě. Tady teda vidíte, že je nějaký editační režim těch šablon. To znamená, že budete chtít ten text přepsat úplně jinak, například zcela bezplatnou prezentaci vašeho, jo? Třeba to V, nebudeme chtít velké, ale prostě tam dáme jenom malé V, tak, vašeho. Tak, a podíváme se vašeho, už je tady malé. Uložíme šablonu a jakékoliv dopisy, které budeme následně odesílat s tady touhle šablonou, ukážu, tak se přegenerují podle té aktuálně uložené šablony. Tak, odeslání, pokračovat, už to generujeme. A vašeho pozemku je tam teda to malé V. Tak jo, to je asi za nás v tuto chvíli vše. Ještě bych vám ukázal teda ty funkcionality těch územních plánů, že jsou aktuální pro všechny kraje až v tuto chvíli na kraj Zlínský, ten je takový specifický ohledně poskytování těch územních plánů, ale vidíte, že můžete se podívat na skoro celou Českou republiku a ty data budete mít k dispozici, dejme tomu zase Vysočina. Jo? Takže tak tohle asi by bylo za nás vše na tu prvotní ukázku. Budeme rádi, když se aplikaci vyzkoušíte, když vás zaujme, tak potom v tom vašem profilu si můžete tu aplikaci objednat
poskytujeme 3denní zkušební verzi. Po těch 3 dnech ta funkcionalita mapová už není k dispozici, ale jednoduše zde v tom předplatném si můžete to předplatné zaplatit. Kdykoliv ho můžete zrušit a když už nebudete chtít ten produkt využívat, můžete svůj účet vymazat a v té aplikaci nepokračovat. Tak jo, budeme se těšit na budoucí spolupráci a budeme se snažit aplikaci zlepšovat a hlavně zlepšovat to realitní prostředí, tak aby se nám tady žilo lépe v téhle krásné zemi. Děkuji moc a mějte se. Naschledanou.